Ahoj, tak já začnu. Díky moc, že jste přišli takhle brzo. Přednáška se jmenuje Založení startupu a seed fundraising v USA. Na dálku z Česka, tam je ta podstatná část na dálku. O tom budeme dneska mluvit. Ještě než začnu, tady jsem dostal instrukci, abych vám řekl, že se dají pokládat otázky přes aplikaci a dostanete se k tomu přes ty QR kódy, které jsou tady na stěnách. Takže budu to mít rozdělené do 8 bodů. Na začátku úplně v krátkosti, co je to vůbec seed fundraising, proč bychom jej chtěli zakládat v USA, a potom je tam 6 kroků, které vedou k tomu úspěšnému fundraisingu. Takže volitelné sehnání co-foundera, vytvoření prototypu, vytvoření právního subjektu v Americe, tady z Česka, spousta nástrojů, které vám ukážu, potom příprava na fundraising, samotný fundraising a konec, což je v podstatě začátek rozvoje potom startupu. V krátkosti se představím, jmenuji se Roman Mazur, vystudoval jsem informatiku v Brně, potom jsem pracoval na různých pozicích jako programátor nejdřív, potom jako produkťák v Microsoftu, pak jsem se přesunul do Londýna na pár let, kde jsem v roce 2020 začal pracovat pro Argent, což je krypto peněženka, takže tohle byl můj první DeFi práce na plný úvazek. No a v roce 2021, to znamená zhruba rok zpátky, jsem se vrátil zpátky do Česka a říkal jsem si, že je vhodná příležitost něco založit. Krypto je pořád v začátcích, je tam spousta příležitostí. A vzhledem k tomu, že tady byl všude covid, tak jsem si říkal, že to zkusím na dálku z Ameriky, nebo na dálku v Americe, protože prostě všichni pracovali pořád z domova, nemusel jsem tam jet, mohl jsem ušetřit za život v Americe, který by mi trval minimálně 5 měsíců. A já jsem ani nevěděl, že to bude trvat 5 měsíců, ten samotný fundraising, takže umožnilo mi to udělat to odsud. Takže co je vůbec seed fundraising? Jde o prodej části firmy v rané fázi za účelem zhodnocení v budoucnosti. Takže seed je od slovíčka zrno, kdy ten startup je, nebo ten nápad je úplně v zárodku, ještě třeba nemáte ani firmu, nemáte možná ani prototyp, ale máte nápad a máte spoustu energie, chcete to vytvořit, naprogramovat třeba, nebo něco postavit. A abyste to udělali, tak potřebujete nějaký čas, potřebujete třeba nějakého programátora, společníka, takže potřebujete peníze, který nemáte. Na druhé straně stojí investor, který má peníze a nemá čas ani energii, takže se domluvíte, on vám dá peníze, vy založíte nebo postavíte něco a vznikne z toho firma, takže investor na tom vydělá ve výsledku. Proč USA? Já určitě nechci tvrdit, že v Česku by se nemělo rejzovat. Já sám s Českem nemám žádné zkušenosti. Nechci tvrdit, že v Americe je to lepší. V Česku je spousta super startupů. Ale řeknu vám jenom, proč já sám jsem se rozhodl ve státech a vy si z toho můžete odnést, co chcete. A jde o hlavně, jsou tam hlavně dva důvody. Jednak je tam víc investorů, takže pokud je tam víc investorů, tak mám větší šanci, že někoho získám. A za druhé, a tenhle důvod byl pro mě možná ještě důležitější, existují tam právní standardy. O tom budu trošku ještě mluvit, ale jde o takzvané dokumenty SAFE, které vytvořil Y Combinator, což je akcelerátor startupový ze státu, ze San Francisca. Tím akcelerátorem prošly firmy jako Dropbox, Coinbase, jedny z nejlepších nebo nejúspěšnějších firm. Ten akcelerátor funguje už asi 15 let a oni v roce 2013 vytvořili právě tyhle ty SAFE dokumenty, což jsou právní kontrakty mezi startupem v téhle té rané fázi. Ten startup musí splňovat nějaké podmínky,
To znamená, být v 90% je založen ve státě Delaware a jde o takzvanou C korporaci. A k tomu se ještě dostanem. A je to standard mezi tímhletím startupem, firmou v rané fázi a investorem. A tím, že tyhle ty dokumenty jsou přístupné online, vy se vyhnete strašně moc poplatkům za právníky. Protože de facto o šablonu 6 stránek, investoři jsou na to zvyklí, takže nemusíte vyjednávat s investorem, co to vůbec, jako co chceš po mně za to, že mi dáváš tu investici a tak dál. Sehnání co-foundera, tohle je volitelný krok. Já jsem se rozhodl, že si jej najdu a chci vám jenom říct, jak se to dalo udělat remote. Samozřejmě pokud máte kamaráda, který do toho půjde s váma, tak to je asi ideální případ. Zase, pokud teda nemáte někoho známého, který by s váma chtěl zakládat startup, potřebujete sehnat někoho jinýho. Že jo? A já jsem to dělal na dálku, takže jsem si říkal, OK, zkusím Y Combinator, zase tenhle ten akcelerátor, já ho tu zmíním párkrát, oni mají spoustu fakt dobrých projektů nebo programů pro startupy v této fázi a v poslední době s covidem to začali dělat hodně globálně a hodně remote. A spustili Startup School, což je, vypadá to jako webová aplikace, a tam je takzvaný co-founder matching. Funguje to podobně jak Twitter, jak Tinder, akorát swipujete co-foundry. Takže vy si tam hodíte profil svýho, jsou tam dva typy profilu, buď to tam vystupujete jako ten člověk, kdo má nápad, anebo tam vystupujete jako člověk, který hledá člověka s nápadem. A já jsem takhle swipoval asi 2 měsíce, volal jsem si se spoustou lidí a podal se mi najít co-foundera, který předtím dělal 8 let v Googleu, v San Francisku, potom dělal v New Yorku, ve Facebooku. A něco si vydělal a byl ve fázi, že chce založit projekt, nějaký startup. Pracujeme spolu dodnes, on teda, když se mnou začal, tak jsme dělali asi půl roku oba dva zadarmo, oba dva full time. Takže nebylo to jednoduché někoho takového najít, ale tahle ta platforma tomu může pomoct. Vytvoření prototypu, tohle je taky volitelný krok. Já tady mám k tomu jenom pár poznámek, ale existuje skupina lidí, kteří tvrdí, že prototyp v této fázi nechcete mít, protože když jej vytvoříte, tak on bude tak slabý, že až jej investor uvidí, tak se mu to nebude líbit. Takže když mu to vysvětlíte jenom jako obrázek třeba a popíšete, tak budete lepší v tomto prodávat. My jsme se teda ale rozhodli, že prototyp vytvoříme, abychom si ověřili, že to technicky vůbec dává smysl a šli jsme touhle cestou. Nevím, jestli nám to pomohlo nebo ne, ale co chci tady ještě říct, jsou kredity, tohle nám strašně moc pomohlo. My jsme získali $100,000 na Google Cloud, kde to vyvíjíme. Kredity obecně v této rané fázi, kdy ještě nemáte investora, děláte pravděpodobně zadarmo, snažíte se něco udělat, dá se strašně moc peněz ušetřit. Těch 100 tisíc, když půjdete na stránky Google Cloudu, tak si myslím, že tam defaultně mluví o 5 000 nebo něčem takovém, pořád je to super, ale tím, že můj co-founder dělal v Google, tak tam měl nějaké bližší známosti. Znám ale jiné lidi, kteří taky dostali 100 tisíc a funguje to i na Amazon a tak dál. Takže myslím si, že i kdyby prostě nemusel člověk pracovat v Google, že tyhle ty peníze se dají sehnat. Docela jednoduše. Notion, Clarky, o tom ještě budu mluvit, ale zase kredity. Skoro na všechno existují kredity a ušetříte tím peníze. Tak tolik k prototypu. Jo, tady je ten Startup School, což je zase ten Y Combinator, startupschool.org. A tam, abyste se stali takzvaně Startup Certified, tak si projdete kurzem jejich, který je zdarma, jsou tam výborné materiály a na konci dostanete takovouhle tabulku s kreditama zase. Takže tam jsou kredity na různé věci, o kterých tady budu dneska mluvit a které se vám budou hodit.
Tak, vytvoření právního subjektu. Tady je zrovna aplikace Clerky, kterou jsme použili my. Existují alternativy, jako třeba Stripe Atlas. Já mám zkušenost pouze z Clerky, takže budu mluvit o Clerky. Jde o webovou aplikaci, která funguje v podstatě jako váš právník. My jsme zaplatili, tím, že jsme měli slevy ze Startup School, tak jsme zaplatili 500 nebo 1000 dolarů jednorázově. A dostali jsme přístup k tomuhle tomu softwaru. A ten funguje jako generátor smluv na všechno kolem zakládání startupu, takže inkorporace, to znamená vytvoření firmy, řeknou vám, že byste to asi měli dělat v Delaware, pokud chcete rejzovat za pomocí těch safe právních dokumentů a tak dále. A je to opravdu v podstatě next klikátko, kdy posloucháte, co máte dělat a posíláte dokumenty, vyplňujete šablony a oni vás úplně tím provedou až do té fáze, že vám přijde certifikát o inkorporaci a budete mít firmu ve státech. Zase zdůrazňuju, všechno se to dá dělat na dálku, já jsem ve státech ani jednou nebyl za celou dobu od v podstatě toho, že jsem se rozhodl, že něco vytvořím až do dneška. Takže inkorporace přes Clerky, většina firm to dělá jako C korporace v Delaware. Tam v těch krocích si budete rozdělovat akcie, že to je dobré mít vyřešené se svým co-founderem, kdo bude mít kolik. A pozor, je standardem, aby ty akcie byly vestované i pro foundry. Vestované znamená, že oni se vám budou unlockovat, takže odemykat v průběhu příštích 4 let. To znamená, jako co-founder, když skončíte po půl roce, tak nemáte vůbec nic. Což zní možná trošku divně, ale myslím si, že je to fajn, že já jsem takhle to zakládal s někým, koho jsem neznal. A když jsem znal jeho CVčko, tak prostě tohle to nás nějakým způsobem chrání, že kdyby to nevyšlo, tak ta firma, tak ten člověk neskončí s velkým podílem za pár měsíců práce. Vytvoříte si tam option pool nebo akcie zase pro budoucí zaměstnance a tak dál, takže tohle to všechno se tam nastaví v tom Clerky a potom se vám to bude hodit, až budete nabírat první lidi. Další Clerky dokumenty, které tam dostanete, tak to jsou právě ty safey, zaměstnanecké smlouvy, zaměstnanecké akcie, smlouvy pro board, až budete něco potřebovat rozhodnout důležitého, tak oni vás vším tím navedou a nepotřebujete platit za právníka. NDAs a další. Takže tuhle tu aplikaci já za sebe určitě doporučuji. A je tam teda ta sleva od Startup School. A ten kurz teda to vám zabere, kdybyste chtěli, tak klidně ta videa můžete přeskákat a vůbec se na ně nedívat. Pokud se na ně chcete dívat na všechna, tak vám to zabere týden. Jich tam moc není. Je tam asi 10 videí. A tady pozor na token. Když zakládáte startup v oblasti krypto, tak je docela velká šance, že budete chtít vydat token. A ten token je důležitá část toho vašeho startupu, protože investora to bude zajímat. A budete se s ním chtít domluvit, jak ten token bude fungovat a kdo ho bude vlastnit. Investor po vás bude chtít ve smlouvě kousek nebo část, kde bude vysvětleno, pokud vydá tahle ta firma token, tak já jako investor, který jsem vložil X do tohohle startupu, dostanu přístup k 1% tokenu například. A tohle to samozřejmě není součástí těch standardních safe dokumentů, protože tyhle byly vytvořeny v roce 2013 a to ještě žádný tokeny nebyly. A vy budete potřebovat tuhletu část té smlouvě. A tohle to byla pro mě největší komplikace, protože tady jsem najednou potřeboval právníka, nestačilo mi Clerky. A toho právníka jsem neznal, takže zase jednání je složitější, protože si musíte všechno ověřovat. Povedlo se nám to nakonec vyřešit, ale platili jsme 1000 dolarů za hodinu právníkovi. Nebylo to až tolik hodin, vlezlo se to do 10, ale nebyla to vůbec levná záležitost. A tady možná, jestli někdo z vás studuje právo
a přemýšlí nad tím dostat se do krypta, tak si myslím, že to je výborný nápad, protože právníků je tam strašně málo. Tak, takže tolik k právnímu subjektu. Potom ještě budete potřebovat pár věcí, které se opravdu dají všechny vyřešit na dálku. Budete potřebovat adresu ve státech a mailbox, takže poštovní schránku, až vám bude někdo psát dopis, typicky nějaká vládní organizace, tak na to existuje Anytime Mailbox. Stojí to, myslím, $10 měsíčně a oni za vás řeší tu schránku. Budete potřebovat banku. My jsme použili Mercury, to je nová banka pro firmy. Určitě existují alternativy. V případě Mercury nemuseli jsme tam jet, vytvořili jsme si účet na dálku. Telefon, tak to se dá vyřešit Skypem nebo podobnýma věcma. A tady k faxu jsem se vás chtěl zeptat, jestli někdo z vás někdy vůbec v životě poslal fax. Myslím takový ten, jo, tady, ok, pár lidí tady je. Pro mě to byla úplná novinka, ale musel jsem poslat fax na, no, už teď nevím kterou, nějakou vládní organizaci. Naštěstí v dnešní době je úplně všechno dostupné online, takže HelloFax za $5 si myslím, že jsem jim poslal PDF, oni to poslali jako fax tam někam, ti odpověděli jim, tomu HelloFaxu zase a ti mi poslali PDF do e-mailu. Tak, příprava na fundraising. Tohle to je opravdu důležitý krok a je potřeba ho nepodcenit. Asi tady jenom, pardon. Je potřeba jej nepodcenit, mít všechno dopředu nachystané. Tohle to zabere čas, mě to zabralo skoro 2 měsíce, ale chcete si to fakt všechno připravit, že až se dostanete do toho módu, že budete začínat komunikovat s investorama, tak tam bude spousta dalších problémů a prostě tyhle ty věci, které vám tady popíšu, už nebudete chtít řešit v té fázi číslo 7. Takže chcete mít nějaký krátký deck, krátký slajdy, kde vysvětlíte plus minus, jaký problém řešíte a jak ho řešíte, nějaké templatey a jak tyhle ty decky by měly vypadat. O tom je spousta návodů online, takže do tohohle nebudu zabíhat. Cílem tohohle krátkého deku je získat pozornost investora, že tenhle krátký dek mu budete posílat e-mailem typicky a chcete, aby si s váma naskeduloval, to znamená, abyste se domluvili na callu, na videohovoru. Potom chcete dlouhej dek, kde budete mít úplně všechno. Tenhle ten dlouhej dek já jsem měl živej, takže když jsem měl třeba telefon s investorem a on se mě zeptal na něco, na co jsem nebyl připraven, tak po tom telefonu jsem si zavolal se svým co-founderem, rozpracovali jsme tu otázku a vložili jsme ji zpátky do tohohle dlouhého deku. Takže on potom na konci, on tam už bylo hodně slajdů, když jsme to investorům ukazovali, tak jsme projeli vždycky jenom prvních pár 10, ale měli jsme tam spoustu dalších věcí, kdyby náhodou přišla nějaká otázka, tak už to tam bylo všechno rozpracované. Potom chcete tenhle ten save a token dodatek. Pokud by šlo jenom o save, tak to máte hned, protože tam je klerky, že jo, vám to vygeneruje. Token dodatek, potřebujete právníka, potřebujete s ním komunikovat a tak dál. Takže tohle taky zabírá čas. Až budete mluvit s investorem, tak on nebude čekat na to, až vy si připravíte tyhle ty dokumenty. Připravit si nějakou šablonu úvodní zprávy, až budete posílat e-mail. My jsme měli víc variant a zkoušeli jsme, který fungují nejvíc. A kontakty na investory. A tohle to je taky hodně časově náročná věc, že těch kontaktů chcete co nejvíc, stovky e-mailů a potřebujete je někde najít. Takže prostě na to si vyhrajte čas a co se nám osvědčilo, jsou newslettery, třeba my jsme zrovna ve světě Ethereum, takže Ethereum Weekly a podobné věci, tam je často kolonka fundraising, kde je tam napsáno minulý týden, tenhle ten startup narejzoval X od investora 1, 2, 3, takže jdete na tyhle ty investory, hledáte maily a pak jdete třeba na jejich LinkedIn profily a tak dále a snažíte se ty kontakty hledat a pak si je vkládáte do nějakého CRMka, do nějaké tabulky. Všechno si to připravíte a potom je začnete kontaktovat. Takže my jsme používali Notion na tuhletu tabulku. Já nevím, jestli to vidíte, ale tady
do backlogu jsme si vkládali všechny kontakty na investory, až jsme jim začali psát, až jsem jim já začal psát teda, já jsem to dělal sám, můj co-founder se věnoval dál vývoji a myslím si, že to tak bylo správně, protože mě to zabralo fakt 5 měsíců celkově a on mohl dál vyvíjet tu aplikaci. Getting intro, když vám investor odpoví, potom nějaké meetingy spolu máte a vyjednávání na konci. Takže stačí tyhle ty 4 kroky. Tak, pak je vlastně to, kvůli tady dneska jsme, pak dojde k tomu samotnému fundraisingu, kdy začnete prostě posílat e-maily na investory, oni vám budou odpovídat, anebo taky nebudou, a budete se s nima volat a budete jim vysvětlovat, co chcete udělat, budete poslouchat feedback. Spoustu z nich vám řekne, samozřejmě vám to nepřeju, doufám, že první investor vám dá úplně všechny peníze, které má, ale spoustu z nich vám řekne, že oni vám neřeknou, že je to blbost. Oni všichni budou na vás hrozně slušní a vy po tom callu si většinou budete myslet, že prostě že jste úplně nejlepší founder a že ten nápad, který máte, je geniální. A oni to dělají proto, že oni si nejsou jistí, jestli jste dobří nebo ne. Takže oni se třeba rozhodnou, že vám ty peníze asi nedají, ale chtějí působit dobře, protože třeba když budete rejzovat další kolo za rok, tak tam chcou být pro vás, protože třeba pak už jim to bude víc jasný, že jste fakt ten další Facebook. Takže oni si chtějí nechat otevřený zadní vrátka, takže všichni budou skvělí, ale většina z nich, aspoň v mém případě, se mi pak neozvala nebo z toho nic nebylo. Takže tohle vytváří takovou frustraci a musíte prostě pokračovat. Takže když vám investor neřekne ano, tak to znamená ne. Takovou poučku jsem našel a myslím si, že platí, aspoň z mých zkušeností. A pozor, pokud vám investor řekne ano, tak to neznamená ano, dokud vám nepošle peníze na účet. A to se mi stalo, že měl jsem investora, který řekl ano, pak se 2 týdny neozval, pak se mi povedlo jej zase získat, tak se mi omluvil, že byl nemocný, a pak teda, že teda to ano pořád platí, podepsal smlouvu, podepsal tenhle ten safe a pak nic. Takže to bylo taky zase frustrující, protože už jsme si mysleli, že to jako vypadá dobře a zase nic a zase znova e-maily a tak dále. Tady poslední aplikace, kterou vám doporučím, jmenuje se DocSend, docsend.com. Koupil to nedávno Dropbox a tohle to použijete právě na ty deky, na ty slajdy, že vy si to PDF-ko nahrajete do tohohle, místo abyste jim poslali přímo e-PDF-ko, tak vy si to PDF-ko nahrajete tady do DocSendu a vygenerujete si link, zvlášť pro každého investora. A potom jim pošlete linky těm investorům. A oni, když kliknou na tenhle ten link, tak se dostanou tady do téhle aplikace a tam uvidí vaše slajdy, proklikají si je. Ta aplikace je trackuje, takže ona vám potom vygeneruje, na kterým slajdu, jak dlouho ten investor seděl, což se hodí, protože ty slajdy můžete upravovat, koukat, který jsou nejlepší a tak dál. A navíc, když ten investor tenhle ten link pošle někomu jinému, nějakému svýmu třeba kamarádovi investorovi, tak vy uvidíte, že to poslal a že tam přišel kamarád investor, protože tam ono se je to zeptá na začátku na e-mail, když otevřou tenhle ten dokument. Takže vy pak vidíte, že ty investoři si to mezi sebou posílají a snažíte se vygenerovat trochu hype kolem toho. Takže i proto je důležitá příprava na začátku a potom ten samotný fundraising posílat všechny e-maily najednou, aby ta investiční komunita, která není až tak velká, aby o vás začala mluvit, posílat si ty slajdy a tak dále. No a tohle to je všechno, takže tady do tohle bodu doufám, že se dostanete, pokud se rozhodnete jít podobnou cestou. A já si ještě v krátkosti, než se dostaneme k otázkám, tak si v krátkosti dovolím tady využít 2 minut a řeknu vám, o čem vlastně ten nápad je, nebo o čem je ten projekt. Jmenuje se to Wido a jde o vyhledávač yieldů na stablecoinech. Takže je to DeFi v Ethereum, kde si můžete srovnat prostě, kde to má 6%, kde to má 3% a tak dál. A navíc k tomu,
tam máme tlačítka pro vkládání, takže vy si vysrovnáváte prostě ty compoundy, AV a tak dál, a když se rozhodnete, že do něčeho chcete vložit peníze, tak tam je deposit button. Vložíte to tam. Ten deposit button je zajímavý v tom, že funguje cross-chain, a to je novinka, kterou jsme udělali teď nedávno, vyhráli jsme s tím Hack Money, což je hackathon globální, a takže třeba když máte USDC na Ethereum a chcete to vložit do nějakého yieldu na Phantomu, tak to uděláte přímo tady z té aplikace jedním klikem, aniž byste museli hledat nějaký bridge a aniž byste museli mít FTM tokeny pro ten vklad. Zaplatíte gas za pomocí Etheru, za pomocí toho chainu, na kterým začínáte. A tyhle ty tlačítka teď chceme nabídnout jako widget. Takže pokud někdo z vás tady vytváří nějakou voltu nebo nějaký yield produkt, pokud prostě chcete dostávat tokeny od lidí do vašeho smart kontraktu a jste třeba na Avalanche nebo na Phantomu nebo i na Ethereum, to je jedno, a chcete, aby vám tam lidi mohli posílat peníze i z jiných chainů, tak si tam můžete dát takovýhle widget do té vaší stránky a my těm lidem pomůžeme to tam posunout na jeden klik. Že pokud něco takového děláte, tak se prosím ozvěte. My jsme udělali první verzi na ten hackathon, ale s tímhletím teď komunikujeme s Yearn Finance, což je yield agregátor v Ethereum, pokud neznáte, a pravděpodobně nasadí tyhle ty naše tlačítka u jejich na webu, což na co se hodně těšíme teda. No a to už je všechno. Díky moc a doufám, že máte nějaké otázky. Myslím, že máme nějaký čas ještě. Tak já se zeptám, jsou tam nějaké otázky? Tady první. Nějakou zkušenost z minulých let, pracoval jste pro několik jako větších i firem, jestli je vlastně, má smysl vlastně něco takového rozjíždět, pokud člověk vlastně za takovýhle background nebo takovouhle CVčku za sebou nemá, jestli vlastně je tohleto důležitý. To je hodně dobrá otázka. Moje optimistické já by si chtělo myslet, že to nemá žádný důvod, Ale myslím si, že mi to pomohlo, že jsem tam měl takové věci v životopisu. Stejně tak můj co-founder měl Google a Facebook, takže v tomhle jsme působili silně. Takže v tomhle je určitě dobrý, pokud ještě startup nemáte, vybudovat si nějaké takové CVčko a jít touhletou cestou. Ale myslím si, že i bez toho by to šlo. Ale možná to bude těžší, no. Z těch zkušeností nemám. Podle čeho jste si vybírali lead investora? Neměli jsme lead investora. Zase možná, co je to lead investor, když člověk rejzuje, tak často se domluví s nějakým lead investorem, se kterým se domluví na valuaci, a ten lead investor potom pomůže nabrat další investory. My jsme lead investora neměli v téhleté rané fázi. Existují startupy, které chtějí lead investora už v seedu, existují startupy, které ho nemají, my jsme ho neměli. Takže my jsme si to všechno řešili zvlášť s každým investorem znova vyjednávání. Což nám ale zase otevřelo možnosti, že jsme byli schopni postupně zvyšovat valuaci s každým dalším investorem. Já jsem se chtěl jenom zeptat, co se týká procent pro toho foundera a jednak toho investora. To jsou jako reální, rozumný, kolik on chce nebo kolik je schopný mi mu dát? Já vám samozřejmě neřeknu, kolik to bylo u nás, ale co jsem čet, tak plus minus v seedu se prodává 15 až 20% firmy. A v Ačku to je, myslím, kolem 20%. Ačko je další kolo po tom, co si naberete seed a daří se vám, tak často ještě ta firma není ve fázi, kdy může vydělávat, tak potom jdete do série A,
pak existují série B, některé firmy mají až sérii H, některé už přestají nabírat nové investice, třeba po Ačku. Ale 15 až 20% je to, co jsem si načet, průměr na sít. Dobrý den. Co při té evaluaci prvotní jako rozhoduje? Jako, co tam je ten faktor, který to prostě nacení, jako, když to je úplně ten první, no, první evaluace? Díky. Určitě spoustu toho ovlivňuje trh, takže teď jsme v bear marketu, určitě to bude složitější než půl roku zpátky. Nálada na trhu a vy si uděláte plus minus pro počty, z čeho budete vydělávat a jak moc to bude vydělávat. A nějakým způsobem odhodnete, jak moc si myslíte, že to daleko bude třeba za 5 let. A takhle se o tom bavíte s investorem a na něčem se domluvíte. Takže není to žádná tvrdá matematika, že byste prostě vypočítali, takhle ta firma má hodnotu X a tohle to všichni berou. Je to hodně soft. Odvíjí se to od podobných investic v tomhletom odvětví a čase. Ještě nějaké dotazy? Ano? Chtěl bych se zeptat, jestli jste řešili vlastně režim jako nabízení těch tokenů, kde se ty tokeny nabízely, jestli se nabízely ve Spojených státech, jestli jste řešili povolení SEC, nebo vlastně ten regulační režim, protože on je docela přísný. Tak, pokud jde o ty tokeny, tady mám ještě jednu věc, kterou jsem nezmínil. Vy když teda, vy jste startup kryptu a chcete vydávat tokeny, tak můžete jít cestou SAFE, to jsem vám tam říkal, a token warrants, dodatek, který funguje tak, a tenhle ten proces my jsme využili, že jsme řekli investorovi, pokud bychom vydali token, tak to bude vypadat plus minus takhle. My jsme zatím žádný token nevydali a máme to domluvený s investorama, že možná jej i nevydáme. Pokud jej vydáme, tak začneme tohleto všechno řešit. A pokud jste startup, kdy token je ten primární produkt, který tvoříte, tak použijete úplně jiný dokument, který se jmenuje SAFT, a tam v tom se vyzná mnohem méně, to vzniklo, myslím si, že kolem roku 2017, když tady byl ICO boom, a ten dokument je přímo dělaný na token a potom je tam potřeba řešit spoustu právních věcí kolem SECu a tak dál, s tím nemám žádné zkušenosti. Ještě nějaké otázky? No jasný. Ještě bych se chtěl zeptat, jak pak vlastně spravujete tu americkou společnost? Že jedna věc je to založení, ale potom jakože třeba se musí schvalovat valná hromada, musí schválit účetní závěrku, rozdělovat zisk. Vlastně koho použít jako poradce, nebo jak takové lidi najít? Jak takové lidi najít? My jsme si našli účetní firmu. Pokud budete googlit, tak najdete. Oni nám řeší, právě jsme teď řešili daňové přiznání a tyhle ty věci, takže tohle nám oni všechno vytvořili. Takových poradců ve státech je spousta. Často to jsou velké firmy, které takhle třeba spravují spoustu startupů a vy jste jenom jeden z dalších v jejich portfoliu. Takže to, v našem případě jsou to hodně zkušení lidi, je to větší firma a oni dělají takhle prostě spoustu startupů. Pokud jde o valné hromady, tak to, co jsme zatím schvalovali, to bylo všechno, nám doporučilo klerky, že to potřebujeme schválit, jinak jsme zatím nic většího neudělali. Jsme opravdu pořád ještě v začátcích. Až to bude větší, tak budeme potřebovat víc práce od právníků a těchto lidí. A to zase ta agentura, která nám dneska dělá jenom účetnictví, tak oni potom můžou poskytnout i takové osoby, mají tam i CFO pozici třeba jenom na jeden den v týdnu a tak dál, takže vám pomůžou v tom původním růstu, kdy ještě třeba nechcete nabírat účetní právníky a tak dál. Ještě tady mám jeden dotaz. Co byste řekl, že jako v rámci třeba toho jako práva jako českýho versus prostě zakládání práv, jako firmy
firem v Americe jako je největší problém, jako překážka pro český klienty? Tak na tohle vám neodpovím, protože nevím. Jak jsem říkal na začátku, nemám žádné zkušenosti se zakládáním startupů v Česku. Pro mě hlavní důvod byl ten safe, to znamená docela přímočarý postup kolem toho práva, takže já jako programátor jsem tohle nemusel vůbec řešit. V Česku, jestli něco takového existuje, nevím. Ano? Já bych měl ještě dotaz, kolik teda peněz se vám podařilo získat a jestli ty peníze se vlastně odesílají na začátku jako najednou anebo postupně? My jsme získali 1,1 milionu dolarů a peníze jsme dostali na začátku všechny. Takhle fungují ty safe dokumenty. Oni vyšly z, jak jsem říkal, oni vznikly v roce 2013, předtím se to často rejzovalo za pomocí dokumentu, který se jmenuje Convertible Debt, takže tam šlo o úvěr. V tomhletom případě sejfu to není úvěr, takže vy dostanete na začátku peníze a máte je opravdu na rozjezd té firmy. S tím investorem si tvoříte vztah, on vám věří a pošle vám ty peníze prostě hned na začátku. Transparentní účet nemusí být, v našem případě byl, protože nám to posílali v USDC, takže vidí naší peněženku, ale nemusí být. Takže máte naprostou volnost po tom, co s těma penězma budete dělat. Ano. A pomáhá vám ten investor nějakým jiným způsobem, nebo vám dal jenom peníze? Myslím se třeba o marketing nebo takovýhle věci okolo. Právě v marketingu nám pomáhá a to byl i jeden z důvodů, jak jsme si investora vybrali, nebo investory, protože jich je víc. Oni mají často velkou sledovanost na Twitteru, takže pokud něco nového spouštíme, tak jim napíšu a oni nám to retweetnou, což nám dost pomáhá, protože oni to mají právě v tom kryptosvětě, že s takovýmahle malýma věcma nám pomáhají. Další, tady jeden a potom... A ty USDC, co jste dostali, tak sami to teďka někde máte na to yield farming, že na tom vyděláváte? Tohle chceme udělat, ale ještě jsme to neudělali, právě se to řeší s investorama, jestli vůbec můžeme tyhle ty peníze vložit do těch farmovacích věcí. Ale náš produkt, my nejsme hedge fund, takže to, protože ono to pak tak trošku působí, že vám dal investor peníze a vy ty peníze zainvestujete někam, aby vám vydělávali, protože nechcete utratit rovnou. Nevím, jestli je to možné, zatím jsme nic takového neudělali. Ale osobní peníze v tom samozřejmě máme, to je jiná písnička. Jak získáte důvěru investora, pokud vlastně on zjistí, že jste z Česka nebo z České republiky, protože já třeba Česko vnímám, jako který jsou ještě 100 let za opicema. A vlastně, jak získáte prostě důvěru investora v USA? Já Česko teda nevnímám jako 100 let za opicema. A neměl jsem s tím žádný problém. Prostě mluvil jsem anglicky, samozřejmě kostrbatě nebo s přízvukem a nikdo, nevím jestli, protože dostal jsem spousta investorů, řekla ne, tak třeba to pro ně byl problém, já jsem to nevnímal jako problém. Proč říkali ne? Oni neříkali ne, oni řekli, že je to výborný nápad a že se mi ozvou, ale pak se neozvali. Takže ne, jako přímý ne, myslím si, že neslyšeli ani jednou. Aha, co si myslím, že byl ten důvod, proč se neozvali? To je opravdu těžká otázka. Ono pro toho investora, nabírání investic je dost podobný problém jako třeba hiring, pokud jste někdy nabírali lidi, tak já jsem nabíral docela dost v jedné z mých předchozích prací
někdy řeknete ano, někdy ne a nemáte to úplně přesně vyspecifikovaný. Takže třeba řekli ne, protože si mysleli, že je to totální blbost, ale třeba řekli ne, protože zrovna neměli den. Ale nikdo vám neřekne, proč řekne ne, protože vám nikdo neřekne ne, jestli to dává smysl. Takže feedback nedostáváte. Jak jste na tom byli s tou trakcí, když jste začali realizovat seed round? Jako měli už jste nějaký prostě zákazníky, nějaký revenue? Revenue jsme ještě neměli, měli jsme prototyp, kde jsme byli schopni ukázat, o co jde, a měli jsme vyhraný hackathon, zase Hack Money, takže úplně stejný, který se nám povedlo letos vyhrát znovu. Tohle to byly dvě hlavní trakce, ale pokud jde o trakci v téhle té fázi, tak ta není, myslím si, že není až tolik důležitá, protože vy jste úplně na začátku, takže tam tu trakci nemůžete nějak ukázat, když v podstatě začínáte. Trakce je mnohem, mnohem důležitější potom v dalších kolech, kdy jsou vyšší valuace a investor toho o vás může zjistit mnohem víc na základě právě čísel té firmy, jak se vám daří a tak dále. Jsem se jenom chtěl zeptat na tu logiku toho, proč jste realizovali tolik, já nevím, jestli je to jako moc nebo málo, ale vlastně si říkám, že jste oba asi dost dobrý programátoři a jste schopni si z toho spoustu vyvinout sami a docela rychle mít produkt, který je schopný generovat nějaký peníze, tak proč třeba tolik, proč jste se rozhodli prodat tolik z té společnosti takhle hned na začátku? Pokud se podíváte na startupy loni, jak rejzovali, tak to bylo jako mnohem níž, než byl průměr, takže to nebylo moc. Zase mluvím na globálním měřítku. A my jsme chtěli, ale jinak to je dobrá otázka, vy nechcete narejzovat strašně moc, vy nechcete peníze, které nepotřebujete, protože v této fázi prodáváte prostě hodně procent za malou valuaci, takže chcete prostě narejzovat co nejméně, to jde, abyste v další fázi mohli zvednout valuaci a narejzovat mnohem víc. Takže nechcete rejzovat moc a my jsme narejzovali tolik, protože byla taková možnost a programátoři jsou dost drazí. My jsme chtěli, abychom měli runway na 24 měsíců, to byl náš hlavní cíl, abychom mohli nabrat pár lidí a pokračovat ve vývoji a proto jsme se rozhodli, že chceme narealizovat tolik. Tamhle vzadu. Dáváte těm klíčovým lidem na začátku nějaký opce na equity a jak to funguje, co když by třeba někdo odešel a ta equity se netraduje nikde, tak? Dáváme a dáváme to, zase existují určité standardy, kterýma se řídíme. Ve státech je úplně běžné, kdy nastupujete do nějakého startupu jako zaměstnanec, jste třeba první zaměstnanec nebo pátý, tak dostanete docela velké podíly. Myslím si, že jako první zaměstnanec můžete dostat třeba 1% firmy. A pokud jde o ten vesting, tak je to podobný jako s tím co-founder vestingem. To znamená, když ten zaměstnanec nastoupí do takového startupu a po pár měsících odejde, tak nedostane vůbec nic. Ono je to rozdělené na 4 roky a je tam ještě k tomu jeden rok cliff, se tomu říká, cliff. To znamená, že za první rok se mu odemkne 25% toho balíčku, který dostal a potom každý další měsíc podíl tak, aby po 4 letech dostal celý ten balíček, na kterým jste se domluvili, třeba to 1%. A 1% je opravdu hodně jako zaměstnanec, takže pokud budete 10. a tak dál, tak to bude hluboce pod 1%. Pořád je to ale dost, pokud z takového startupu vyroste velká firma. Je tokenizace teďka hodně populární u těch amerických startupů? Těžko říct, jestli u amerických, ale
Tokenizace jako taková si myslím, že ve světě Ethereum je hodně populární, takže je spousta projektů, které operují s tokenem, které chtějí vydat token později, anebo které už vydali a celá ta firma se přesunula v podstatě do operace kolem tokenu, takže se takzvaně decentralizovala. Je spousta informací o DAOs, zase v tomhle světě. Nevím, jak je to v jiných blockchainech, protože ty až tak nesleduju, ale myslím si, že je to jako dost lidí na tom pracuje. Co se stane, pokud americký soud rozhodne, že XRP je cenný papír? Nevím. Tak ještě tady mám jeden. Co je asi podle vás největší issue s tím s tokenizací? To bych taky nechal asi až po přednášce. Ještě tamhle vzadu jeden. Já bych se chtěl zeptat na vztah s investorem, jestli vám do toho třeba nějak zasahuje, nebo máte pravidelné konzultace, jak moc do hloubky a tak. Tyhle ty dotazy na investory jsou dost zajímavý, protože je to nahrávané, že jo? Naštěstí naši investoři, myslím si, že neumí česky, ale vztah s investorem, jestli nám do toho kecají, naštěstí myslím si, že máme dobré investory, takže nám do toho nekecají. Píšem si samozřejmě pravidelně a updateujem je o tom, jak se nám daří a kam se posouváme. Sem tam napíšou nějaký feedback, co si myslí, ale není to tak, že by tam byli každý den nebo každý týden nám volali a někam nás tlačili nebo to snažili stavět s náma. Oni to berou tak, že prostě dali nám nějaký peníze a my to teď vlastníme, my to rozjíždíme a oni tam figurují jako nějací mentoři z boku. Tady mám dva. Jak jsi zmiňoval ten short deck a long deck, tak co by mělo být v tom short decku a naopak nemělo, co by mělo být zůstat v tom long decku? Na YC jsou nějaký články, kde tohle je úplně přesně popsaný. Do toho krátce, do short decku si chceš dát prostě ty věci, který, cílem short decku je zaujmout investora, takže tam napíšeš třeba, že jsi vyhrál nějaký hackathon, dáš tam trošku trakce, ale chceš to udělat dost jednoduché, aby to neotevřelo spoustu dalších problematických otázek. Mě by zajímalo, jaký máte vztah s tím co-founderem. Jakoby, já si třeba neumím představit, že bych svěřila svůj sen takhle nějakému náhodnému člověku. Tak jestli jste třeba kamarádi, jestli jste se někdy viděli, nebo jak to probíhá? Neviděli. Ještě jsme se neviděli. On teda, jak jsem říkal, on žil 10 let v Americe, kde pracoval pro Google a Facebook. Původně je z Indie. On se vrátil do Indie na COVID, chtěl rozjíždět startup, život v Indii je mnohem levnější, takže pracuje z Indie. My jsme se ještě neviděli, teď se uvidíme příští měsíc poprvé, tak na to se těším, ale jaký jsme měli vztah? Já si myslím, že tím, že jsme oba pracovali v podobných firmách, tak jsme byli zvyklí na určitý pracovní režim a ten jsme dodržovali, takže jsme si rovnou od začátku nastavili stand-upy každý den, potom nějaký retrospektivy a tak dál. A takhle jsme pracovali. A šli jsme do toho s tím, že jsme si udělali testovací projekt na 3 týdny, a po těch 3 týdnech jsme si řekli, že pokud to nepůjde, tak se rozejdem. A ono to bylo dobré, jsme pokračovali. Ještě s tím snem, my jsme tu firmu založili asi až po 5 měsících od té doby, než jsme spolu začali si telefonovat a pracovat oba dva na full time. Tu legální firmu, myslím. Takže to, z mého pohledu to nebylo tak, že jsem najednou někomu dal spoustu procent.
v té firmě. My jsme se takzvaně oba dva testovali na 5 měsíců a pak jsme si řekli, že do toho jdem. A pořád tam je ten vesting, takže pořád, kdybychom se teď rozešli, kdyby třeba on se rozhodl, že už na tom nechce pracovat, tak ta firma zůstane mně. Stejně tak, pokud já bych odešel, tak by to bylo neobráceně. Dotaz, do jaké míry je fundraisingový trh v Americe segmentovaný, jestli to se, je to braný jako kryptotrh, nebo do jaké míry je tam segmentace? Jo, do jaké míry je trh segmentovaný? My jsme se drželi jenom v tom kryptotrhu a myslím si, že ty investoři hlavně investují do kryptotrhu, ti naši. Nemám zkušenosti se zbytkem světa v podstatě, nebo s těmi dalšími segmenty. Ale nevím úplně, jak moc je to segmentovaný, nebo jestli investoři investují do všeho. Co jsem tak čet, tak je dobrý, pokud investor se na něco soustředí a na takovýhle investory takovým jsme psali, aby to nerozhazoval úplně všude a třeba se věnoval jenom jedné oblasti. Tak já myslím, že to můžeme ukončit. Díky za spoustu dotazů, díky, že jste přišli a pokud byste ještě chtěli něco probrat, tak tady budu dneska do večera, takže rád se s váma potkám. Díky.